Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Tyto slečny jsme pojmenovali, nebo respektive teďka jsem si pojmenovala, že tuhle tu hru budeme nazývat Buclaté dámy. Dobrý název, že? Ježišme, co to je za název? Teda, co to je za téma? Koket, nevím. Koket. Takže, jak to říct, no, měli jsme náladu dneska si zahrát více takovýchto slečen, kdy budeme tady oblíkat. Jednoduše, jo. Prostě se nám to nějak dneska zalíbilo, takže dneska budeme koketit tady s buclatýma dámama, abyste pochopili, je to skrz tu postavu celou, jo. Ježišmarja, ten obličej je hrozný. Tohle je. Dobře, to jsem ještě jsem nekoukal na obličeje. Jo, já jsem se lekla, on tam byl nějaký jeden obličej a totálně jsem se totiž lekla. Stává se. No, VIPčka tady nemáme, máme tady ještě 5 minut. To jsou hezký šat. Ježišmarja, vy tady můžete mít rukávy místo. Teda rukáv jako medvídky, to je cool. Dobře, no nic, jdem dál. Jsem se jako v pohodě. Takže tady jsou takový jako, že tady máte jako vidět úplně jako páteř, dobře. Páteř? No takový jako divný, tyhle ty šaty jsou tak hezký, takový jednoduchý. No nic, tady moc jako obecně, moc oblečení ho tady není, ale to vůbec nevadí, my to nějak jako zvládneme. No, občas mi přijde, že to je furt lepší, než Dress to Impress. Jako, já jsem spíš ráda, že tady jsou úplně jiný kousky. No to jo, to určitě. Že ta páteř je fakt divná. Čum na ty medvídky, to je prostě dobrý. Tam jsem ještě nebyl. Dobře, já se nechávám medvídky, ty jsou cool. Jsou prostě divný, ale jsou roztomilý, jo. Nechte mě bejt. strašně moc tady, jakoby, To jsme si vzali teďka jenom punčucháče a dáme to asi do tý, ne, ty bílý byly skvělý, ale tohle to dáme do tý šedivý. Ať se nám to netříská. Já se spíš říkám, kde mám sakra sehnat, má nějaký věci na spodek, zatím jsem je nažil. No, to musíš chodit trošku jinam, no. Souhlasím, tady to moc nesedí. Ty boty, ježiš, mě se líbí, že tady je úplně zase něco jiného. Jak boty, máte tady i zimní tenisky, sice těch bot tady není moc, jako třeba na podpatky, ty jsou tady takový jenom tyhle ty. Ale zase to je fakt úplně něco jiný a vezmeme si huculky. Huculky? Vezmeme si huculky, já jsem je třeba nikdy, snad v životě jsem si je nekoupila, ale vím, že jsou hrozný trend, jako je nosit, mně to přijde teda. Za prvý, strašně přidržený boty, v zimě si to nemůžete vzít, protože to máte hned promočený. A maximálně to je jako sednout si do auta, odjet do nákupáku, sednout do auta a zase zpátky. Ne na normální nošení. Tady ty sukně jsou taky úplně luxusní, jo. Ale nebudu to kombinovat až moc, sakra, jak se to dá zase zrušit? Co chci? Tohle chci zrušit. Nebudu to zase překombinovávat, ještě vlezeme sem úplně, tady ne, sem vlezeme. Jo, možná bych si měla změnit barvu, ať nejsem šedivá, že to by bylo taky jako dobrý. Nějaký ten ksicht, jestli si zdávala už. Jo, ten mám, ten je jako v pohodě. No, tak super, aspoň něco. Jo, hele, tady na ušnice si vezmem třeba tyhle ty. Tady nic, brejle si asi dávat, nebo dáme si brejle, budeme Harry Potter. Dobře. Jo, budeme roztomilý Harry Potter. S bílými obroučkami, tady nic si nedáme, co dáme tady, mašli do zádu. Jo, ale tu dáme do šedivá, to dáme takhle do bílá a víc do šedivá. Takhle. Jo, jsme taková teďka jako taková šedivá dáma, to nevadí. Šedivá dáma, na krku ještě nic nemáme, tady jsou takový hezký, decentní modrý perličky, klidně necháme modrý, že jo, to se hodí zase k těm medvídkům. Myslím si, že asi kdybych se takhle oblíkla a šla na rande, tak by ten kluk by si hned první co řekl, deprčit, proč má medvídky na sobě. Ale no, to je možný. To nevadí, třeba by se mu to líbilo a třeba by měl taky medvídky. Dobře. Třeba taky ne, že jo. Ale já si myslím, že jsem jako hotová, že jsem velice roztomilá holčička. Já tak to ještě nemám hotový, ale. Já jo, mně přijde, že tady je celkem jako dost jako času. Že by tam klidně mohlo být. To je dobře, ale jako. Že takový to, vlastně teďka už bychom v Dress to Impress už končili, protože tam je jenom 5 minut, tady je očividně 6 a těch 5 úplně bohatě stačí. Hold, počkáme na Vendu,
Já jsem takhle spokojená, takové hezké, roztomilé, to je neúplně koketující jako rajdoidní, ale roztomilé koketující. No prostě roztomilá holka, jednoduše. Dobře. Kurňa, já jsem omylem tam dal špatný. Venda, co si mě nestihlo. Tohle jak kurňa. Kdyby trošku, ne že ne, ale podle týma šle nahoře, tak vypadá, kdyby to měla být sestřička. Dobře, no jako mě to přijde až moc odhalený, ale okej. Okay. Dal jsem dvě, kvůli tomu, jak je to moc odhalený možná. Je to hezký, ale moc odhalený. Tady mi nejde vůbec sobě ty barvy. Ty boty, kdyby ještě změnila, a kdyby to měla jako do stejný růžový. No, bílá, růžová, no, kdyby to dalo základní takhle, barvy, no. Kdyby ty vlasy byly trošku jinou barvou, oni byly totálně stejný jako ta pleť. A tohle... Je co, prosím? Šprtka, která najednou chce být hezká. Šprtka? Dobře, no. Jako ty zuby jsou fakt, jako mě se tam nelíbí, promiň. Ne, dávám jedna, protože to se mi taky nelíbí. Co to má být? Tyhle ty asi jdou za družičku. Na svatbu? No, na svatba asi? To se mi taky nelíbí. Taky vůbec ne, jaký zvláštní. Proč ještě... má jako pod těma šatama džíny? Jo, taky si... To jsem já, jenom ty zelený prostě, no. Já jsem omylem tam kliknul na, tak... na náušnice a moji se hodili zelený, no, jako nechápu. Vendo, ale tohle je hezký. Tak jsem rád, že se ti líbím. Tohle je aspoň fakt hezký. Mně se hrozně líbí ta postava. Fakt? Jo. Tohle jsem já. Co to je, ty medvíci? Zde jsem roztomila. Jako, je to roztomilé, ty medvídci k tomu vůbec nejdou, takže promiň, za medvídky máš čtyřku. Ukážu ti zadeček. No ta. To je to, jako já nevím, jak jsi tak smrtka? Úplně sněhová bílá. Ale jako je to hezký, ale možná jí bude trošku zima. Jo, taky ukazuje jako zadek, jo, hlavně. No co si budem tady, ty sukně jsou fakt jako krátký. Dobře, ty jako šaty hezký, se mi vůbec nelíbej. Jako hezký to je, ale nelíbí se mi to jako do toho stylu, co k tomu koketujícímu se mi to nehodí, ale je to hezký. No tohle vůbec to ani k tomu nejde. Tohle taky k tomu nejde, ale je to taky hezký. Akorát ty boty byly takový divný, proč měla hucula. To je pravda, no. Asi, jako ty šaty si myslím si, že jako dost jsou teplý, jakože ty nohy, že máte v teple. Tohle je hezký. Jako to se mi líbí. Jo, a kdyby to měla třeba opět do zelený, tak bych si představila svatýho Patrika. Svátek. To jsem dal čtyřku. To se mi líbí, trojku. Davide. To se mi velmi líbí. Jo, to je David. Tady se mi to taky líbí, i ty barvy jako jsou k tomu, jenom jako to tělo bych dal jiný barvy, protože to až moc bílý. Jako. Moc to splývá, že? Ale je to hezký. No, dal jsem 3. Taky mám 3. Tohle je hezký. Prostě ty oblečky jsou tam fakt hezký. O, vidíte, třeba tady takový hezký kontrast. Světlá s tmavým. Jo. To je hezký. Možná bychom taky měli začít dělat tmavší děvčata. Občas je tam máme, ale není to úplně to vončo, který bychom jako dávali. No. Takže uvidíme, Vendo. Kdo teda vyhrál? Na první, kdo vyhrál. No, já jsem druhá. Já tam vůbec nejsem, WTF. To jste jako těm zeleným náušnicím určitě. Jsem pátý až, ty. Ale jako si vem až jenom o 3 body méně než já, což není moc. Divný. Ale teda co, Vendo, dáme si teďka challenge, že uděláme černošky. Dobře. Proč se kdyby tam votovali fruit? Budeš ovocná. Dáme horse. Já jsem dal horse girl, jsem dal, ale bude evidentně spadej. No, uvidíme, je to 3-3. Proč se kdyby, nechal, proč máme fruit? Spadej, okej, okay, takže tím pádem Vendo, tmavou pleť, to je základ. Dobře. Úplně tu nejčernější. Co? Okej. Okay. Úplně tu nejčernější, jdu změnit teda nejdřív obličej, protože to je asi důležitější. A ho dáme k tomu... No budem potřebovat teda, abych vypadal jako, že vycházím z toho, no, ze sauny nebo něco takového. Dávám tohleto, protože mně se líbí kontrast tmavý pleti se zelenýma očima. Obecně jako zelený oči jsou strašně hezký. A teďka něco teda, nějaký vlasy udělaný nahoru. Tady se nám nějak nepovedla textura. Tohle je zrovna teda téma úplně na prd teda, protože tady na to nejsou přesně věci. Jako pravda, já ještě jsem nekoukala, ale kouknem na to. Tam to bude muset být, já nevím no. Třeba tohleto, klidně to fialkový necháme, protože to aspoň hezky vynikne. Nějaký ten spodek by se asi hodil.
Tady týpka má už nějakou, jo, to je David, masku na ksichtě. Tady asi jako s botama asi nic dávat nebudem, se sukní vlastně jakoby asi taky jako úplně ne. Kouknem tady na druhou stranu. Jako co si budeme, ono by to jako chtělo zrovna něco. Já vůbec nevím, co si mám dát na sebe. Proto je fajn, že mám ještě 4 minuty. No to teda. Jo, bílou, to hezky vynikne, že jo? To hezky vynikne. Co dál? Tady nic, hůčku nějakou. Jako teoreticky hůčka by byla taky dobrá, jo? Ale já mám ty vlasy kudrnatý. Ale nechám to tam. Kašlu na to, že to vykukuje. Kašlu na to. Ale furt by to chtělo něco. Kruh okolo těla. Furt mi chybí něco na spodek. Já mám jako udělaný vršek, ale spodek nemám nic. Že tady nejsou nějaký třeba kraťásky nebo takhle. Takže budu muset jít prostě po nějaký tý sukni. Dáme to do tý fialkový. Že jako prostě mám kraťasy, jo. A boty hold, tady jako žádný pantofle nejsou, jo. Jo. To je na prd. A ještě jako něco mě napadá, jako asi jako víc ne. Já bych asi zůstala takhle, naušnice dávat rozhodně nebudu, to stejně jak máte sundaný. Kokos do ruky. A drží ho divně, takže to taky dávat nebudem. Kokos dáme pryč. Ale já ještě spodek nějakým upravím, já si dávám jako na sebe jako plavky. No já mám taky takový jako šatičkový, nebo sukínkový, takhle. Sukínkový šaty. Já jsem asi takhle. Hold, dneska budem bosí. Teďka budeme bosí. No, tak jako dává to logiku, že jo? Jako jo. Ale jako myslím si, že jsem, vypadám trošku jak panda. Panda? Jo, totiž jak jsem úplně černá, tak mám bílý hořejšek. A jenom víš takhle, jak ti jako vykukuje ta pusa s těma očima. Jo, jasně jo. A to bych si mohl dát na sebe. Hold, mám ještě 2 minuty, takže musím chvíli čekat. To bych si mohl dát takhle. O, možná se mi to už začíná líbit. Dobře. Možná už začínám vymýšlet něco. Dobrá, jsem zvědavá. Jsem zvědavá. Maki, máme to. Skončilo to a jdem se koukat. O, ale tak tohle je hezký, ale spíš je to jako jdu spát. Pyžámko, no právě, no, přesně jsem to chtěl říct. Jdu spát, ale jako je to hezký, ale je to spíš jako jdu spát. Hotelu, doma, něco takového. Není to přímo jako, že ty vogo. No, tady mám dojem, že se někdo možná inspiroval mnou, ale dobře. To nevadí, dám trojku. To jsem na sobě tam měl já nejvíc. Jo, to jsem si ani nevšimla, že tam byly tyhle ty plavky. No, jako, jsou tam. Vršek. Jsou tam černý, skoro nejsou vidět, no. No, to jsem já. O, ale máš moc hezký vzor. Právě, já jsem to hezky vybíral k tomu, no. A dal jsem si právě i ten kokos, jako že tam jsem jako na tom, na... Jako pohodička, víš, jako okay, lehárko. Okej, okay, to se mi líbí. Vlastně jsem si všimla, že jsem si neudělala nechty. To je jedno, to jsem já. Dobře, ten kruh mi k tomu moc nejde, ale jako jo. Hele, co když neumím plavat, jo? Tak i do výřivky si ho vezmu. Do výřivky. No, tam koukám, že teďko všichni budou dávat evidentně ty mikiny. No, ono je takový blbý, že když tam máš jenom jedno, dá se říct, že jedno oblečení na jedno téma, tak je jasný, že každý potom jakože šáhne. Jinak ten obličej se mi k tomu vůbec nelíbí. Takový divnej. Spláclej. To je dobře. Jako, všichni mají to stejný, protože tam nic jiného na výběr nebylo. Takže jako já jsem spokojená, že to všichni jako v rámci možnosti udělalo. Krom teda tý první, ta udělala spíš jako pyžamo. Já jsem chtěl říct, svítivější modrou tam neměli. Tady máme druhý pyžamko. No. Hezký kalhoty i ten vzorek, ale je to prostě pyžámko, takže dostane dvojku. Já nevím, co jsem dávala u té první, tam jsem dávala asi trojku. Teďka bych to změnila na dvojku, ale to už nemůžu. No, tady dáme asi jedničku, co? Ano, ano, ano. Tady dáme jedničku. Ale co se mi třeba tady líbí u téhle hry, jak vám to ukáže jakoby z těch jiných úhlů tu postavu, že tam jako vidíte víc i třeba ty detaily třeba, nebo tak. Tohle myslím, že by to byla poslední. Ano. Ano. No, samozřejmě, že tam nejsem a je tam ta typka, která byla prostě přede mnou, no. Nevadí, nevadí, nevadí. Ty, já jsem až 6. Venda je 7. No, 7. ty vole, to jsem se snažil. Jsme spolu, ale to nevadí. Tady bychom to asi ukončili. Já doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se příště, ano, Vendo, vem si svůj kokos. Uvidíme se příště, mějte se hezky a čus. Čus.